Milion chvilek pro demokracii. Spolek, který dokázal při protivládních demonstracích zaplnit Letenskou pláň. Spolek, který chce být hlídacím psem demokracie. Štěká tento pes skutečně na všechny nebo je jednostranně zaměřený? A kdo by měl usednout na hrad a kdo by podle spolku raději ani kandidovat neměl? Téma pro mluvčí spolku Milion chvilek pro demokracii Hanu Strašákovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Máte i jiné téma než Andreje Babiše? Rozhodně naše dlouhodobé téma, jak vyplývá z našeho názvu a z našich myšlenek, je udržení demokracie a nějaké opečovávání nálad v české společnosti a hlídání každé vlády, která tady za naší působnosti v České republice bude. No ale když se podívám například na vaši poslední kampaň, cituji Andreji Babiši, na hrad ne. Děláte antikampaň proti jednomu konkrétnímu politikovi? Na to se ptám. No tohle opravdu... Andrej Babiš je výraznou osobností české politiky a naším hlavním budoucím tématem jsou prezidentské volby, které budou velmi důležité jak právě i pro demokracii v České republice, tak pro ty nálady v české společnosti. A Andrej Babiš samozřejmě byl i důvodem vzniku Milionu chvilek pro demokracii a z české politiky neodešel. Je to muž s mnoha kauzami a tady touhle akcí jsme chtěli upozornit na tu bizarnost situace, kdy muž, který je obžalovaný, má za sebou tolik kauz, vůbec zvažoval nebo zvažuje kandidaturu na prezidenta České republiky. Chtěli jsme upozornit na to nebezpečí, že právě třeba i tím postem prezidenta republiky chce jen získat imunitu, aby se vyhnul případnému rozsudku soudu. Dobře, je ale tohle úlohou občanského spolku, který tvrdí, že je hlídacím psem demokracie, tedy že hlídá ten systém. Co pak tady neprobíhají demokratické volby? Volby jsou jistě demokratické, ale my pracujeme s občanskou společností a rozšiřujeme ty myšlenky do občanské společnosti. Andrej Babiš je stále ohrožením demokracie, předtím v roli premiéra, teď nějakým způsobem v roli poslance. A pokud by se stal prezident, že on nevyloučil tu svou kandidaturu stále. Do konce října ji chce teprve oznámit, ještě ji neoznámil. Skoro. Samozřejmě, my se snažíme těm problémům nějak předcházet, upozorňovat na ně. A Babiš v roli prezidenta by byl velké ohrožení demokracie. A jakýkoliv jiný extremista i populista. Jakým ohrožením demokracie by mohl být v demokratickém rámci, v právním státě? Předpokládám, že i Milion spolek uznává, že Česká republika je demokracií a právním státem? Samozřejmě, ale on, když byl ve vládě, unášel instituce, stále má dlouhé prsty do různých institucí a pokud by byl prezident, nemáme jako důvod se neobávat toho, že by nějakým způsobem třeba i zasahoval do nějakých rozhodnutí poslanecké sněmovny, že by neovlivňoval rozhodnutí poslanecké sněmovny i v případě, pokud by se v následných sněmovních volbách třeba stal premiérem nebo by ve vládě bylo hnutí ANO. Bez ohledu na to, co si kdo myslí o Andreji Babišovi, on byl zvolen v různých demokratických volbách demokratickým způsobem. Podle vás ohrožoval demokracii. Jak ji ohrožoval? Unášel stát, unášel ty instituce, proto se lidi sešli na Letné. Byly to demonstrace za nezávislost justice. Jak konkrétně on rozbourával demokracii v Česku? Obsazoval si ty instituce, aby potom například právě Ministerstvo spravedlnosti s Marií Benešovou, Andrej Babiš byl trestně stíhaný v té době, teď už je obžalovaný. Tam prostě máme velké pochybnosti k tomu, aby neunášel ty instituce. Ale je obžalovaný, to znamená, že právě stáda demokracie funguje. No ano, taky máme novou vládu, že jo? Myslíte, že díky nové vládě to je? Že ne, myslím si, že to by nebylo dobré, kdyby díky nové vládě byl premiér bývalý obžalován. Chci na tom ukázat, že ty instituce fungují, stejně jako v kauzách vlády fungují ty instituce, fungují ty mechanismy, lidi jsou obžalovaní a tak dále. A i tohle je důkaz toho, že ty instituce teď můžou dobře fungovat. Andrej Babiš, prostě kdyby byl v roli premiéra, myslíme si, že by to prostě nebylo dobrý, protože jak jsme říkali, obsazoval si ty instituce. Ano, samozřejmě v roli prezidenta. Jo, pardon, děkuju. By získal tu imunitu. Samozřejmě by získal imunitu a nemohl by být souzen dalších 5 nebo 10 let.